Hello there, tady Hereslor z Americe a vítejte u dnešního videa z Minecraftu. Jak jste si podle názvu mohli všimnout, dnes se bude jednat o pokračování naší série Módy v kostce. Jak můžete vědět, mám před sebou dům, nacházím se v malé vesničce a už podle těch dveří poznáte, že se bude jednat o trošku hezčí mod. Mám tady nainstalovaných pár modíků, které bych s váma dneska chtěl ukázat. První z nich se jmenuje Fantasy Furniture. A jak můžete vidět podle názvu, pokud si dobře v angličtině, furniture znamená jakoby dekorace. Tady ten dům jsem udělal ve vikingském stylu, který se tady jmenuje Nordic. A je absolutně pěkný, takový jednoduchý dům s základníma věcmi, akorát teda crafting table. Máte tady postel, nějaký věci. Pec, čestka, tam nahoře jsou čestky, tady jsou čestky, tady jsou čestky. Máte torčky, torčky klasický, můžete sednout samozřejmě, chillovat. Jsou tady různé dekorace, jako třeba se ukážem venku. Košíky. Jo, tady se to crafti všechno. Máme survival, máme to knížky. A na to se stává knížky. Kaldrony tady jsou. Sušenky. No když fakt mám pocit, že když si dají sušenky, tak v tom budou vidět. Nejsem si jistý. Jo, jsou skvělý. Králičí, co to je, pardon, dýně na sebe si můžete dát. Gravestone, nebo hřbitov. Kytky můžeme si dát, nebo barák, aby jsme uctili bohy. Takhle. Čajový set, kde jsme si chtěli dát na Angličany. Zrcadlo. Bohužel tady nefunguje. Škoda. Banner. Tady jsou ty nordické věci, protože tady jsou Dream, Glumir, Glumir, arabský, nebo spíš asijský podle toho stylu. Tam jsou tady venty, jsou pěkné, ty jsou takové moderní. Nebo spíš velmi moderní, tady gotický. Jo, to bude gotika. Já jsou tady koperce. Jsou pěkné. Hezky. Ty koperce jsou moje skříně, tak něco. Tady dveře, dobře. OK. Bych chtěl vidět na nějakým paláci nebo někde. Ty jsou pěkné. Co tady single dveře teda? Očkrtnu tohle, potom tady jsou ještě nekrolodi. Jsou taky pěkný tyhle ty. Royal, wow. Všechno zlatý. Ok, to je moc, to je moc. Ne, to se sem nehodí, to je do baráčku. Tak chci tu nordickou, to se mi prostě líbí takhle. Tam ten topík, tak. Jo, knížky prostě, co můžu to dát. Prostě skřínka. Akorát teda škoda, jo, jsou tady nordický koberce. Akorát škoda, tady nejsou prostě ty designový crafting table. To je taková jeden můj mínus a to. Ale je tady ještě design bone, kostě. Oh, ten černý, jo, to je z vidrbounů. OK. Myslím, že budeme individovat další barák. Třeba nějaký větší, třeba tohle. Celý kusy, já to pak mohu na jednoho dne vrátit. Vidr, dveře, OK.
ne? Kostiny běžou, kostiny. Ne, to nefunguje. Jsem chtěl dát command, co používám na serveru, když ještě otravou mobové. Dekorační věci, to jsou ty mrňavé věci. Nekronický kaldera byl. Co to je? No, to už je Royal. Jaký pití. Bronzový řetěz, OK. Bych rád teda viděl i VV, ale jako docela jako bronzový řetěz by mohl být pěkný. Mrtvý světlo, pověs mi za to. Kde je ta kočka? Tady, ahoj. Hezky, to je fakt pěkný. No. A to by byl teda dekorační mod. Potom tady máme samozřejmě ještě jeden a na tom se podíváme během vteřinky. Tak, a my se nacházíme tam, kde jsme skončili před chvilkou. Před naším vikingsko-moderním domečkem. Ale, my jsme dál odvezli. Třeba tamhle, tu paninku. A to je mod, který přidává nové věci. Který by přidává šneka, grizzlyho, butterfly, firefly, snake, coral snake, rattlesnake, a deer a blue jay. Ptáci. Wow. A to... Jsou hezky. Firefly. Ten had sežral tu tu. Oni ho sežrali. Kde zlej? Kaj hodí srnku. Ona skáče jak normálně. Už vidíte. Takže, žádný. Kardinál, ptal si tak. Kanárka, Robin, Caterpillar, Rhino, Lion, Elephant, Zebra, Giraffe. Další pták. Je, no jsou pěkný. OK. Je, ten what? Jsou nádherný. Hrok. A bor. Ten orel. Teď otázka, dá se nám dobře jezdit? Kde je? Jsem. No jasný, what? Ale no tak. Dá se. Myslím, že zkusit se začít. No. A takhle zebra nedělá, takhle dělá. Tak to nebyla zebra. Jo, dá se. Tak už mi jak seš rychle. Podle to, jak se tady zdrhá, tak seš dost. OK. Skákat tady moc. Nemůžeš oproti koně. Okay. Oh, bohužel. Ne, ne, ne. To je škoda, ale to zbude rychle. Mm.
Ale jsou normální koně, pojďme si po... Mm. Velikostně jsi stejná karatera, jako zelidové zebra. Pojďme si ulovit srnku. Poslouchejte ty zvuky. Strašně vtipný zvuk. A jeho je tady. Ještě kýbl. Tak jo, po tomto zvláštním stříhu, kdy jsem zjistil, že mi to přestalo nahrávat, se s váma bohužel musím rozloučit a my se uvidíme u další produkce a díky, že jste to sledovali.